Zdarec ranec, vítejte u nového videa. A dneska se podíváme na něco opravdu speciálního. Detective Norman, sorry for the delay, but I didn't want anybody seeing me. If you know what I mean. It's not my habit to sit with people like you. Got a business proposition for you, Detective. Does the name Salieri mean anything to you? You got something to come with him? I've worked for him for several years. Now he wants to rub me out. Ralph, I'll introduce you to as a complete idiot. But he's got a special way with cars. Ralph, this is Tom. If you bring him a stolen car, Tommy, we'll make it your own. I've decided to give you a shot, Tommy. I like new faces. I'm trying to kick your ass out of this part of town. You can't feel sorry for these animals. Jesus! Holy! Working for you is real interesting, boss. What'd you say? Bring back the bat. It's my nephew's. Sure thing. Come on. Just try it. Stop screaming! Stop right now! I have to say, you got balls, Tommy. Hello. I'll teach you a few tricks. Christ, that was crazy. Takže vás tady ještě jednou srdečně vítám, milí mafoši, mafošky, langoši a langošové. Dneska, poprvé v historii mého kanalizátoru YouTubeového, se podíváme svýma očima, velký pozor, na Mafandu pro PlayStation 2. Tenhle kousek, velice vzácný kousek, jsem pro vás cháněl dlouhé léta, snad už od začátku své kariéry, a nakonec jsem ho sehnal na aukru za neuvěřitelných 5 000 korun, dámy a pánové. A když mě to potom poštu došlo, tahle krabička s CDčkem, tak jsem zjistil, že CDčko je vypálené a obal je stáhnutý z Google. A tady už máme hotové herní Mind Menu. Můžete si povšimnout, že tady chybí třeba extrémní jízda, kterou jsem ti šuliny prostě asi nedali, protože se na to CDčko už nevlezla, nebo já nevím proč, ale prostě tady už není. Je tady pouze racing, závod, freeride, autoencykloprdie, options, kde, vole, ten options tam taky nemuseli šuliny ani dávat, protože v tom optionsu si prach obyčejné hovno můžete nastavit. Protože tady si nenastavíte ani detaily, ani nic takového, protože jak je ta hra vyrobená, udělaná pro ten PlayStation 2, tak to je prostě vyrobená, už tam nic nemůže a nedá měnit. Tady máme Mission Select, k tomu by jsem dodal akorát to, že pokud si zahrajete nějakou misi, tak se vám tady uloží ta mise, ale pouze od začátku, vy si nemůžete potom vybrat třeba polovinu té mise a loadnout se do ní, to bohužel nefunguje tak tady. To je udělané tak, že když jste tu misi dohráli, tak potom si můžete zahrát celou od začátku, ale nemůžete si tam nahrát třeba do poloviny té mise. Tak je to tady vychytané, velice vychytané. No a my si pustíme třeba radši si zvykej.
The very next day, I told Salieri what happened with the punks. The gang of hoodlums had set up residence in his territory, causing trouble and scaring good people. Don Salieri was not pleased. What? In my territory? Moji štvrti. Sú štvrti. The nerve. And on top of that, they attacked defenseless women. Did anything happen to Sarah, Tommy? No, boss. She's okay. I took care of it. Good. Why the hell didn't Luigi say something? We could have taken care of this immediately. I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory. Who do they think they are? They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong. Me and Tom will fix it. Do those bastards think this is freaking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands. Paulie, Paulie, take it easy. Nobody's killing anybody, get it? I want you to teach them a lesson. Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood. Make sure those bastards need wheelchairs. Little kids will laugh at their busted faces. Let everybody see what happens when somebody trashes my territory. Sounds interesting, boss. That ain't a bad idea at all. We'll need to find out where they're hanging out. Big Biff might know something. He's always standing around in Chinatown. Go find him and ask him. No problem, boss. Tak, a teď jste si mohli povšimnout, že tady něco nehraje. Český dubbing tady nehraje. Protože český dubbing prostě pro tu PlayStation verzi myslím, že ani neudělali, nebo to tam nedali. Je tady pouze anglicky mluvící dubbing, který podle mě, vole, stojí za morčecí sušené hovno v sáčku. Ale o tom se nebudeme teďka bavit. Co bych u toho dubbingu mohl jako vyzvihnout, tak je kvalita. Zdá se mně, že je tady vychytanější efekt, když třeba mluvíte, když posloucháte rozhovor někde v místnosti, tak tam slyšíte takovou lehkou ozvěnu. Když mluvíte venku, tak neslyšíte žádnou ozvěnu, protože se to od ničeho jakože neodráží. Takže je to dobře nasimulované. Když potom třeba hrajete misi v hotelu Corleone, v tém Kurvinci, kde jdete zabít tu děvku, v té kúpelce, jak se tam gůla, v té pěně, tak tam taky slyšíte takový efekt toho, že jsou prostě v té kúpelce, že se to tak zajímavě ozývá, jak jste zvyklí normálně doma z kúpelky, že to tam je na kokot akustika. Tak ze vším tímhle se tady ti Amíci pohráli, nebo Angličani, nebo já nevím, kde se to dabovalo, které sloní prdeli, mě to uprdele, jestli na Antarktidě nebo vole v Číňatownu. My se jdeme podívat teraz za naším siciliánským kumpánem, který nám zprostředkuje nějaké bojové předměty, které použijeme na ty hejsky, kteří otravovali Sáru včera. Pojďme si. Saluti, boys. So, what'll it be today? We gotta give a few clowns a good beating, Vinny. The best bet would be these superb bats. This one here is autographed by one of the MVPs of the league. Wow, I can't believe it. Is this really his? Well, to tell you the truth, it ain't. But if you're smashing someone in the face with it, they certainly won't question you. We'll need some heaters too. You never know. My words exactly. I've got these Colt 1911s. Great automatics. Thanks, Vinny. Danke schön, siciliánský rypáku. A další věc, co vám můžu předvést, je to, že v této hře, v této verzi, neexistuje inventář. Tady prostě inventary neexistuje. Jediné, jakým způsobem si můžete šacovat ve svém kabátu, prosraném molama, prožvíkaném, okurveném, zasraným holubem, vole za krkem, hovnem, máznutým, tak je způsob takový, že mačkáte prostě tady šipečky a měníte si takhle zbraně. Tady inventář prostě neexistuje, protože už se tady není tolik tlačítek, aby se tam všechny ty kokotiny vlezly. Co potřebujete, to je celé. No, ještě bych vám ukázal Ralfa a jeho dubbing, ale ten tady myslím dneska není. Ten je zalezený někde ve tvém svém kutlochu tam a sere tam do ruchen. Nebo je tady ten Šulin skovaný? Tak promluv. No, on se s náma dneska nebude bavit asi. What do you need?
Hoci se mě to kůsne kvůli tému. No a to je jenom co, which the car you want to discard, co chcete vyhodit ze své garáže, nic nepotřebuji vyhodit. Tebe vyhodím. Za flíger, kokotko. Tak frčíme teda, vezmeme si auto, v této misi nám Ralph žádné nové auto nedává, takže si vezmeme tady lasičku, lasitera, žlutého jakéhosi Fantomasa, V16 a frčíme na cestu. Jdeme za tlustým Beefmeisterem, se ho zeptat, jak to vypadá, jak se má, jak se dneska nažral v nějaké čínské restauraci a zrovna se ho zeptáme, kde se ukrývají ti skurvení hejskové, co včera tropili zle naší sárunce, kterou jsme potom večer ohli jak prut. To je mi pěkná skurvenost, obtěžovat dívku, když se nemůže bránit a ještě má krámy bez tak. No krámy vlastně neměla, když jsme s ní chrápali. To je no, tak. Find Beef in Chinatown and ask him where you a hele do prdele the hoodlums are located, kde se hejskové z hůdu nacházejí. Tak frčíme pěkně. Ubili tady, co jsem postřehl já tak zraním, tak tady ubili ve městě i některé zkratky, když si můžete povšimnout, že když třeba ujíždíte v první misi těm mafošům od Morella, tak jste mohli se skovat do nějaké postranní uličky nebo něco takového. Tady jsou některé uličky normálně zrušené úplně, prostě to tam není udělané, ta mapa, tam to chybí. Mapa tady vypadá vlevo na vrchu úplně jinak než na počítači. Na počítači máte jenom takové tečky, kde jsou auta vyznačené. Tady máte vyznačené normálně celé silnice, mapando. Tak a jsme tady. Dobrý den, ty tlustý bastarde. Jak se máš? Howdy, partners. How's tricks? Hovoř! Hey there, you fat bastard. We need a little piece of information. What's going on? A gang of jokers have set themselves up in our territory. They're giving people a bad time. They messed with Luigi's daughter. And if it wasn't for Tom here, who knows what they would have done to him. We need to know where they meet, so we can deliver them a message from Don Salieri. Came to the right place, Paulie. I know what's going on. A few people have already had problems with them, and they told me meet at the old service station near the Terranova Bridge. It's a little ways from here. You can get there through a sort of side door across the yard. Send them my regards, Paulie. Thanks, Piff. I owe you one. Jedem, nastupa vláte! Já se ještě vybavuju, kokoti. Frčíme do staré service station, já se podívám na mapu, mapa tady vypadá prosím pěkně takto. Když dáte mapu, tak nejedete autem dál, protože to byste prostě neuřídili na této kurvovině. A když dáte mapu, tak se vám to prostě takto zastaví. A vy si můžete normálně zoomnout pěkně, co se kde děje. I think this is the place. Ano. Rozkopneme vrata na to tata a všem ustřihnu varlata. Remember, Tom, no shooting. Žádný střílení. Žádný střílení, ale hlavně, že rozkopne vrata, za to ozývá voláš na Novém Zélandu. Takový rachod udělá. Můžu vytáhnout svoji baseballku? Jak to, že nemůžu vytáhnout? Asi až potom. Čekuj ten dubbing. Hey pal, Don Salieri sends his regards. Go ahead, I'd really love to hear. Slyšeli jste ty nenávistné emoce v tom dubbingu, to bylo opravdu šílené jako. Jak se vytahuje zbraň. Může někdo kurva vysvětlit, proč u sebe nemám zbraně, už mám dobré. Ale nemám pistol! Jak to, že nemám pistol u sebe? Jsem mu vytratil někde v autě, jsem mu nechal v kastlíku, kurva. Se řidičákem jsem to nechal i v kastlíku, no tak to je jedno, no. Jsme bez pistole, Pavel to za nás vystřílá. Teďka čekujte ty souboje, prosím pěkně. Tady každému stačí dvě, tři rany, maximálně tři rany a je po něm. To není jak v mafii na počítači, že prostě s nima můžete zápasit, vole, půl hodiny, oni stejně ještě nezdechnou. Tady dostanou tři rany, vole, za krk a zdár, divej. Ten dokonce dostal jenom jednu a zdárec. Zdárec, ránec. Nazdár. Hey,
Thanks. Thank God you showed up. No, kup si nové, vole, šráky a nemel, kurva. A čím já teďka teda budu střílet, mě vysvětlí, vole. Tady tuto je, to mám boxera ještě u sebe, jo. Mám baseballku, boxera a nějaký husí krk. Musíme počkat, když Pavel někoho zabije, tak si od něj musíme sebrat gun. Jestli se to teda Pavlovi povede. Já se tady počkám pěkně, až se o to Pavel postará. To se nemůžu trefit. Do prdele. Pavle. Pavel skapal. Jo a pozor, teď jste si mohli všimnout, že tady Pavel normálně používá, teda Pavel Tomáš tady používá kopačku. Normálně, když někdo padá k zemi, tak do něho dokáže ještě kopnout, což se v počítačové verzi neděje, nebo aspoň já jsem to tam nikdy neviděl. Že já to stejně neudělal, když nemám zbraň, mám jenom ten pojebaný husí krk a boxer, vole, a tady jakýsi kus dřeva. Žádný střílení, se řeklo! Jo, tak ty budeš dělat kotrmelce, ty kokote. Hotovo. Dobrý, máme zbraně. Ale já mám 0 života nebo 6 života, já na to nevidím, dámy a paní. To je tak laciné rozlišení. Ale asi mám jenom 6% života, no tak to se může být pěkně vysrat. Oh fuck, Pavle, co děláš? Nemíř do kamery, pane bože, kameraman za nic nemůže. Je po něm, není. Já už se na tuto misi můžu vyjebat, dáme si misi Coura. Drive to Corleone Hotel! Kaďal to? Tady to stříhneme do Levandule. Prčíme do Corleone Hotelu. No teď už tady máme normální město, jak si můžete svým bystrým orlým okem povšimnout. Hraje nám normálně už aj muzika. Takže můžete porovnávat, jak to vypadá. Další věc, co je tady inačí než na počítači, je to, že super, pokud vy si zapnete mapu nebo dáte pauzu, tak muzika, která hraje v pozadí, tak se prostě restartuje. Ale ono to v tom rachotu teďka asi ani nepůjde slyšet. Tak teď jsem dal pauzičku. A muzika hraje zase znovu. Nevím, čím je to dané, ale asi tím, že PlayStation prostě nemá tolik paměti na to, aby si zapamatoval, kde ta písnička skončila, aby ho potom zase po menu mohl pustit tam, kde vlastně skončila. Asi to tak je, nevím. Stojí to za vajíce. Tady myslím, že byla normálně v počítačové verzi zítka taková udělaná. A tady si můžete podívat, že tady ta zítka prostě není. A můžete tady jezdit po tém záhonku a skurvit jim tak pěkně trávník. Zelený. Pak se mě tady zdá rozdíl v rychlosti, když si dáte omezovač na 60 km v hodině, tak když to rozpálíte na ty 60 km v hodině, tak mně přijde, že to auto v té rychlosti jede tady rychlejc než na počítači. Jako přitom je tady stejně ukazatel na tachometru, že stejná rychlost, ale přijde mně, že tady to auto se prostě pohybuje trošku rychleji. Ale možná se to zdá jenom mně, nevím. Jo. Další věc, loadingy. Když pojedete z jedného ostrova na druhý, tak tady máte vždycky loading. No! You want a good time, sweetie? Hello! What are you looking at? Co na mě čumíš? Got a problem? Nějaký problém. Ha! No, nazdar! Need company, fella? Višničko, dívej, jak chodí rychle. Tak to v počítači taky nechodí tak rychle. Je to takové zrychlenější, mně přijde. Zeptáme se tady toho recepisma na vole, o co jde. Afternoon. Where would I find the manager, please? Kde najdu manažera? Tohoto skurveného hotelu nebo čeho to? Dobře, děkuju. No.
My jdeme prva za tu kurvičku to vyřešit, ta nevím teďka, kde se přesně nachází, ale omrkneme to tady narychlo všecko a já jsem rychlík, vole. Tady. Tady to bude. Ano. Tady si teďka můžete všimnout toho, té úpravy zvuku, že prostě když budete třeba v kúpelce, tak tady ten zvuk je podle toho upravený a ozývá se to tak, jak kdyby to bylo opravdu v kúpelce. Congratulations. Michelle? What are you doing? What's going on? What are you going to do? What do you want from me? I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people got knocked off because of your talk, and someone lost a lot of dough. You're dangerous to us. It isn't true. It couldn't be true. Tom, wait! Ukaž prsa! I didn't know it! A nebuď drzá! I wanted to help my brother and... I knew it. This could only happen to me, a total screw-up. I can't just kill a young girl. A young naive fool who wanted to help her own brother? Probably a real bastard. On the other hand, is it worth getting killed over? Get dressed. Get dressed. Thank you. This place is gonna blow in a little while. I don't want to see you in this town again. Nobody can see you here anymore. Thank you so very much. In this town, you're dead. Go away and never show your face here again. Get it? I promise. You will never hear about me again. Jasně, ty svině, to ti tak budeme věřit, že u tebe nikdy neuslyšíme. Potom to všechno naprášila na nás. Každopádně, kurvičku už máme z krku. A teďka jdeme tady za tím pánem. Já to udělám po svém stylu, jak jsem to udělal, myslím, že i v let's play na normální počítačovou verzi. Tady ho oslovím. A zdrhám pryč. Skovám se do horního patra, do jedné uličky, do jedné ulity. A tam budu jenom vyčkávat, až tam na mě budou nabíhat tady ti sekuritáci skurvení. Všecko to vybiju. Všecko! Ježišmarja, mám jenom takovou žebračinu u sebe. Tak to nevím teda, jak zvládnu, ale budu se pokoušet. Ani muzika tady zas nehraje bojová. Ježišmarja. Tak si kokot. A už hraje, už hraje, už to jede. Už to jede, dámy a páni, už je to tady. Oj! O ne, to ne, tento ne. Dobré, dobré, berem si upilovanou brokovnicu. Pořádný pilník. Tady bude ještě víc. Co teda? Nikdo? Co jste na svačině nebo kde, kurva, ve výřivce zalezení? Nic se neděje. Tak vole! Já tady nedohraju ani jednu skurvenu misi, ty vole, včera se mě to dařilo, dneska samozřejmě se to natáčí, tak se ti to, ty kokote, dařit nebude! Pizda! This is the way everybody ends up when they sell out to Morello. Velké emoce jsem slyšel v tom dubingu tady, ty vole, úplně jako. Když to porovnáte s tím českým, takhle skočí každý, kdo se zaprodá Morellovi a myslí si, že pak nemusí dodržovat svý závazky. A tady, vole, tak dobrý, vole, anglický dubbing, dobrý jste tam nasadili, kurva. Tak, zakleknu. Teď to tady vybiju, šestí se musí ale doběhnout, kurva, já tam potom chodit nebudu, ty vole, nevidím tam mezi ty šprušle. Dobrý, dobrý, to by bylo, chci opilovanku. Kde pilník? Pilníček! Na nechty potřebuju, upilovaný. Tak už sem nedoběhne ani jeden, jo, teďka, ty vole. Hlavně, že ještě když jsem to hrál normálně v posteli, tak jsem doběhli skoro všetci. Ne, Tome! Ty jsi úplný idiot! A dobrý, ještě žijeme. Teď tady ještě určitě ale někdo bude číhat. Teď bude nějaká počívka na mě číhat. Je to tak? Kurvy kurevské.
Mám klíček, jdu za direktorem nebo za kýmto. Tam to podminujem, zabij ho! A já už pelíchám, peláším a pelíchám u toho. Drbu na to. Hotel Corleone bude dneska hořet. Ježišmarja, výstřel! Ne, vole, ty mě neutěkej, kamo. Hurá. Dokumenty, petardy, hoď tam petardu a už jdeme do prdele, táto, já už na to nemám nervy. Opravdu. Už to ti koce, už to ti koce. Čus. Práce jako každá jiná. Just regular work. No dámy a pánové, já se s vámi pro tohle mafiánské speciální video loučím. V popisku najdete můj Instagram, Twitter, Snapchat, prodej náramku, triček, čepic. A tohle je konec. Takže čus, kundus.